Já na úvod musím říci, že jsem nesmírně rád, že mohu být tady, kdy představujeme nový charitativní projekt, který se týká pomoci rodinám našich tragicky zemřelých příslušníků, kteří zahynuli rukou šíleného střelce dne 10. prosince v Ostravě. My jsme neváhali ani minutu a zvažovali jsme, jak pomoci právě rodinám našich tragicky zemřelých příslušníků, a ve spolupráci s nezávislým odborovým svazem jsme vyhlásili sbírku, na které je aktuálně až neuvěřitelných téměř 1,5 milionu korun. A když pak naši kolegové přišli s myšlenkou oslovit sportovní kluby a uspořádat určitou benefiční charitativní akci, kdy se vlastně budou dražit dresy našich významných a známých sportovců, zejména stran fotbalové a hokejové scény, tak jsem říkal, to je něco neuvěřitelného, jdeme do toho. A dnešní den je výsledkem té práce. A my s naší nadací jsme se rozhodli pomoci samozřejmě darováním dresu, ale tím to pro nás nekončí. Chceme pomáhat daleko víc. 3. března my odehráme speciální nadační utkání, kde právě tyto projekty představíme, a k tomuto utkání se váže i naše speciální sada dresu, kterou jsme tady chtěli představit teď oficiálně. Ale jsme poprvé v historii klubu, naše klubové barvy jsou teda modrá, bílá, poprvé v historii klubu oblékneme černé dresy a právě ve spolupráci s vězeňskou službou se v tom budeme angažovat dále ještě na dalším projektu.